Někdy se stane, že třeba vynecháme vítr, aby jsme to stihli. Asi nejblíž smrti nějaká bouřka někde v poláru. My víme, že léto jako celek bude teplotně kousek nad průměrem. Já tady nechci být a ty tady taky nechceš být. Skleníkové plyny ty neodbouráme během 10-20 let, to budou desítky roků. Už v životě neuděláš nic slavnějšího než tuhle větu, srovnej se s tím. No já vám to řeknu teda popravdě. Jo, člověk musí dávat pozor, aby se mu nestalo, že ze zadu půjde nějaký žralok si zkusit kousnout. My jsme s Pavlem Karasem vlezli pod ten stůl a rozvázali jsme mu botu. Já jsem sledoval včera předpověď počasí v České televizi a nemělo pršet teda dneska v Praze. Michale, vy jste mě neposlouchal. Já jsem Michal a toto je můj mashup a mými dnešními hosty jsou meteoroložka, klimatoložka a moderátorka České televize Taťána Míková. Dobrý večer. Dobrý večer. A režisér, moderátor, spisovatel, polárník Petr Horký. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. A srdečně vítám také diváky tady letního openéru v Kafe a hrnky. Dobrý večer i vám. Petře, když plánujete nějakou cestu, tak, díváte se na předpověď počasí? Ano, a hlavně během té cesty sleduji předpověď počasí, protože ono to na těch mých cestách mnohdy hraje dost rozhodující roli a dokonce i dělám to, že se snažím získávat informace o počasí, když jsem někde na místě. Konkrétně, když jsme šli na vrchol Mont Vinson, nejvyšší hory v Antarktidě, já se za horolezce nepovažuji, takže tam prostě plním pokyny a úkoly toho, co mi říkají třeba zkušenější kamarádi horolezci kolem mě. Tam to vyšlo tak, že jsem se na tom svahu potkal s Nimsem Purjou, což je takový slavný nepálský lezec. A když jsme byli v nejvyšším kempu, ze kterého už se chodí na vrchol, tak nám oznámili, že se blíží vichřice. A jsem si říkal, jsem zvyklý z těch polárních cest, že prostě se člověk musí zapřít, drží stan a počká to. A viděl jsem, jak Nims má takhle pusu do podkovičky a říká: "Já tady nechci být a ty tady taky nechceš být. Jdeme dolů." A tak jsme čekali právě na předpověď, kdy nám řekli, teď do té vichřice můžete vylézt, protože bude 2 hodiny okno. A během těch 2 hodin jsme sešli z toho nejvypjatějšího úseku a pak jsme pokračovali dál zpátky až do base campu. Takže předpověď počasí klíčová. Tak vy jste na tom až životně závislí? Někdy jo, někdy ano. Protože nám, když nevyjde předpověď počasí tady v Praze, dneska kdyby pršelo, tak máme mokrou variantu. Ale vám, když by ta předpověď nevyšla, tak to, a teď to nechci zlehčovat, ale může mít opravdu jako až fatální důsledek. Jako v tom nejvyhrocenějším případě ano. Sleduje meteoroložka předpovědi počasí? Asi ano, ale já vlastně nevím, jestli sleduji předpovědi počasí. Já jsem pořád tak, abych řekla, v obraze. Já si vlastně nedovedu představit, že bych někam přišla. Někdo se mě zeptal, tak co nás čeká, a já nevěděla, jak bude. Takže mě nezbývá nic jiného, než to vědět. Já jsem si vytknul, že se vás samozřejmě schválně ani jednou dneska nezeptám, jak bude zítra, nebo jestli budou bílé Vánoce. To se jako nebojte. Bezva, a to bych uměla odpovědět rovna. A schválně se vás na to nezeptám. Ať si to lidi najdou na internetu nebo ve vysílání České televize. Ale jestli máte vlastně tu profesionální deformaci, že vlastně pořád, a co sledujete? Jako aplikace nebo Český hydrometeorologický úřad, ústav? Tak záleží na tom samozřejmě, kde jsem, ale pokud jsem někde v terénu, tak většinou je to něco, co je na mobilu, ale těch aplikací je hodně. A podle toho, kde jsem, tak podle toho si je vybírám, protože některý pokrývají celý svět, Peťa to určitě zná, některý nepokrývají celý svět, ale zase jsou lepší na nějakou lokalizaci. Takže dokonce i když někam jedu, tak si vyhledávám předem Národní meteorologickou službu, kam si budu sahat, až tam budu, protože ono hledat to až na místě je většinou pozdě. Když jedete na Kokořínsko? Když jedu na Kokořínsko, tak mi stačí Aladin. Jo. Petře, co vy? Jaké aplikace používáte takhle na cestě? Můžu říct jméno té aplikace, jo? Můžete, třeba se stane sponzorem pořadu a my je pak zkásnem za to. Tak vy je zkásnete. Tak bejt váma, ne, to je zkásněte vy. Tak začal bych, tak se šábnem. Začal bych u Norů, ale ti jsou daleko, ti nevím, jestli budou podporovat. Tu norskou aplikaci znáte asi všichni, N-O-U-R tady. Ale zkuste Windy. Jestli by Lukačevič nešel do toho, že by jako podpořil, protože Windy je dobrý a znají ho i lidi jako ze zahraničí a ze světa. Že když jsem právě v Antarktidě vyndal mobil a zkoušel jsem, jestli se tam nepřipojím na nějakou satelitní síť, což se mi samozřejmě nepovedlo, tak se ale kdo si zasmál, někdo z Američanů, říkal jako Čech, hledáš Windy? No ty jo, ty to znáš. Takže jo, jo. No a když jdete na severní nebo na jižní pól, jak je to tam s technikou? Tam je
připojení tam není? Tam není, tam není. Haha, moment. Tam do letošního roku nebylo. Jenže Elon Musk už to pokrývá i tam. Což mě jako hrozně mrzí. Mně se velice líbilo, že právě třeba Antarktida byla ještě předloni naprosto panensky nedotčené území signálem. A teďka už tam normálně chlapici v kempu Union Glacier sledují prostě přenosy sportovních utkání, protože se připojí. Není to škoda? Je, je to strašná škoda. Tatiano, je pravda, že opravdu meteorologové nesnášejí ty otázky, jaké bude léto a jestli budou bílé Vánoce? Že to je takové to, jako když se herce zeptáte, v čem vás můžu vidět, nebo něco takového? Tak my se snažíme na otázky odpovídat zdvořile, jo, ale... No ale co vám proletí hlavou? Ale na otázku, jaké bude léto, těch odpovědí moc není, no, co si budeme povídat. Ale my víme, že léto jako celek bude teplotně kousek nad průměrem. Trochu míň červenec a trochu víc srpen. No, a to je asi všechno. Ale problém je v tom, že my víme, že to tak bude v průměru, že ta teplota nám vyjde na konci měsíce zhruba o ten půl stupeň v červenci a o stupeň v srpnu. A jestli tam bude prostě 15, asi tak 3 dny, a pak 7 dní 33 a tím dostaneme ten nadprůměr, anebo jestli budeme pořád kolem 27, to nikdo neví. Petře, dá se třeba v Grónsku, protože vy jste také mimo jiné přešel Grónsko, dá se tam vlastně předpovídat počasí, nebo je to tak nahodilá věc, že to nemá vlastně moc cenu? Dá se, na severní polokouli se ještě relativně docela dobře jako předpovídá, a to neříkám ze své hlavy, to jsem konzultoval s Karlem Gablem, to jméno asi budeš znát, Tatiano. To je rakouský, takový jako legendární meteorolog, který spolupracuje se spoustou světových horolezců, tak s ním jsem se o tomhle bavil. A na té severní polokouli to ještě celkem jde, protože je tam hodně pevniny, takže tam jsou určitá pravidla, o které se dá opřít. Ale samozřejmě tam není nikdo, kdo by mi to řekl. Takže člověk, pokud chtěl vědět počasí v Grónsku, a my jsme tam tehdy měli několik dnů jako nečekaně teplo, což byl veliký problém, tak jsem telefonoval přes satelitní telefon právě do České republiky. Zjišťoval jsem informace, jak se z Čech jeví počasí v Grónsku, že bude, a podle toho jsme šli. Dá se předpovídat to počasí čím dál s nás díky technologiím? A nebo kvůli tomu, jak se mění klima, tak je to vlastně čím dál těžší? No, mě až překvapuje, jak se jakoby úspěšnost, protože my máme svoje parametry, kterými to poměříme, vezmeme si stanice, které máme k dispozici, porovnáme hodnoty, které se tam naměří s tím, co jsme předpovídali a řekneme, ano, předpověď vyšla na 90%, 80%. Prostě každá odchylka v teplotě nebo v tom, jak se vyvíjí počasí, má svoje parametry, vyhodnotí se to a my prostě v těch procentech saháme rok za rokem výš. Na druhý den nám předpověď vychází klidně na 95%. Jenomže problém je v tom, že když si dáme ty další dny, tak tam už se to tak úplně neprojevuje. No a zvlášť, když přijdou potom ty velké výkyvy, což se nám teďko stává, dřív to nebývalo. Já si teda aspoň ze svého mládí pamatuju třeba, že celé léto byla zima. Celé prázdniny nám propršely, bylo asi 15-16 stupňů Celsia. Ale předpovídalo se to bezvadně, protože vlastně ty teploty ze dne na den se měnily tak jako o stupeň, o dva ne víc. A teď ty změny, už jsem to naznačila, bývají prostě během 2-3 dnů obrovské. Takže pro ty modely je to docela velká výzva. Ale ti, co je vymýšlejí a vylepšují, tak bych řekla, že jsou taky čím dál lepší. Tak snad neklesneme v té úspěšnosti. A půjde to, řekla jste třeba těch 95%, ale vím, že to je na ten další den, že na 3 dny dopředu tam už zase pravděpodobně to horší, no jasně. Půjde to někdy, nebo co je potřeba k tomu, aby to někdy bylo třeba na 99% za 3 dny? Je to, jako, je to možné z fyzikálního hlediska to třeba na 3 dny dopředu předpovědět, kdyby byly lepší, nevím, počítače, modely, nevím vlastně co? No, to předpokládá, že úplně precizně popíšeme všechny procesy v atmosféře, které tam jsou, ale oni některé ty procesy jsou opravdu jenom jako mávnutí motýlými křídly. To znamená, my vlastně nemůžeme asi nikdy úplně dokonale popsat, co všechno se v té atmosféře odehrává. Ale zatím platí, že čím máme
ty naše čtverečky, my prostě zatím neumíme spočítat pro úplně každý bod na země kouli přesně předpověď počasí, ale máme na to takové čtverce. Začínali jsme prostě 20x20 kilometrů a teď, když vezmeme prostě ty detailnější modely, tak oni už jsou pro střední Evropu třeba kilometr krát kilometr a už jdou do 500 metrů. Problém je v tom, že úplně precizně oni netrefí třeba to, že přeháňka přijde v tom jednom pixelu. Ony ty modely dokážou odhadnout, že ty přehánky ten den budou, zhruba tak, v které oblasti jich bude víc a v které méně, ale i když budeme mít třeba 100x100 metrů, nebudeme se moc spolehnout, že nám ten model předpoví tu přehánku nebo bouřku do těch 100 metrů. Že ve skutečnosti nepřijde o 300, 500 nebo dokonce 1000 metrů dál. Mě taky zajímá, jak vás dva znají diváci, kteří na vás přišli tady do Kafe a Hrnky. Takže je tady rubrika, která se jmenuje Hádej kdo. Kdo chtěl být v dětství kadeřníkem? Petra. Nevím, podle čeho soudíte. No dobře, jako jo. Tak takhle, Petře, chtěl jste být kadeřníkem? Ne. Ne, ne. Ne, Taťana v roce 2011 to řekla pro Novinky, že jste dokonce ostříhala velikánskou plyšovou hračku, kterou jste dostala od dědečka. No byl to hrozný průšvih, dědeček se urazil. To chápu, no, ale do dneška už to nemáte, že byste si někde něco šmykla nebo střihla. Ne, já ne. Se omlouvám, já to prozradím, já jsem přišel a měl jsem vlasy pocať, ale než jsme se nachystali, tak Taťana najednou nehýbej se a pojďte na to. Proto jsme začali trošičku později, přesně, protože byla úprava hair designu. Kdo moderoval televizní pořad Oáza? Taťana. Ne, to byl Petr. Je to tak, Oáza. To byl takový dětský pořad, ne? Ano, byl. Tam jsem, to byl živě vysílaný dětský pořad, tam začala vůbec moje jako televizní kariéra, na kterou pak navázal soutěžní. Ne, počkejte. Schválně vyzkoušíme inteligenci diváku. Kdo moderoval soutěžní dětský pořad Hip Hop Hop? Já bych řekl, že Taťána. No to byla ta paní Eva s tím šíleně dlouhým příjmením, že jo, z Brna. Jak Eva Brečnajdrová. Děkuju. Ale Petr moderoval Hip Hop Hop? Ano, a já k tomu dodám, že z toho se váže ta slavná věta Modří už vědí. A několik mých kamarádů mi řeklo, kamaráde, už v životě neuděláš nic slavnějšího než tuhle větu. Srovnej se s tím. A mě to dalo takovou obrovskou svobodu. A přímo tu větu, tu jste řekl přímo vy? Tak, takhle tu větu tam řekl každý moderátor 10x, protože prostě Modří už vědí. Jo. Tam se ale to... oni měli ty švestky, ne? Nebo co byli Modří? Ne, byli normálně, měli jako Modrý nějaký znak, myslím geometrický, jestli se nepomínám. Ovoce to bylo, ne? Ale to rozhodné, tady, může se to tady v tomhle pořadu říct? To jasně. Se opírá, když tak křičte stop a já zmlknu, jen to opak, se křičíme, o vtip, jo, který byl v humoristickém časopise Sorry, a tam ten autor namaloval, tam se v jednu chvíli byl soutěžní úkol, že byla tabule, kde byla fotografie něčeho a odkrývaly se jednotlivá políčka a podle toho víc a víc bylo poznat, co tam je. A v tom vtipu, v časopise Sorry, takhle už polovykukuje takový ten nejslavnější piktogram, a právě ty děti se tam hlásí a já s takovou skobou a s takovýma ušima tam říkám, a Modří už vědí. A v tom je podstata celé téhleté slavné věty. Jako. Já, sledovali jste to? Kdo si tedy prosím vás pamatuje Hip Hop Hop? Přiznejte se. No, já jsem se dokonce... No. Já se omlouvám. Ale vás bychom nepoznali, tam jste měl ty delší vlasy, než vás Taťána ostříhala. Já jsem tamhle koukal na svoji ženu. Ona je celoživotní basketačka. Takže vy jste tam vymyslela tu rubriku, jak tam házeli na ten kot. Ale tam úžasně funguje Jirka Nikodým, který tam pískal košandu. To byla taková jako jedna disciplína, že se tam házelo míčem do takového provizorního koše. Tak to byl jako muž, kterého Janička jako pubertální děvče sledovala a obdivovala. A to, že tam jsem já vůbec nevěděla, to vůbec jako, já jsem pro ní neexistoval a ona tehdy milovala Jirku Nikodýma. No, jako. Počkejte, to nám musíte říct. Měl tepláky a takovou tu šustákovku, ne? Šustákovku a takové ty stopky na krku. No. Píšťalku. Jako nechci vám tady dělat teorie, nebo teda terapii, ale nechtěla jste se dostat přes Petra k tomu panu Nikodýmovi. Dobře, to už bylo pozdě. Bylo vše marno. Dobře, otázka. Poslední, úplně jednoduchá, ale děkuji teda za tu retro vložku tady, protože to je moje dětství. Já jsem se rozbrečel dokonce jednou, jak se tam, jak to polilo nějakou tu slečnu. Jo. Když neuhodla, že jo, tak je to pokropilo. Ale to fakt byly jako těžké věci někdy, ty děcka, jak byly fakt stržený tou soutěží
A teď je to, a ty si byl ještě jistý, že říkají pravdu a místo toho je polila ta voda, tak to jako bylo hustý. No, já jsem přemýšlel, že bychom tady nainstalovali takovou sprchu, že bychom si to mohli vyzkoušet, že bychom vám to po těch 30 letech vrátili, ale nakonec jsme to neudělali. Poslední otázka, úplně jednoduchá. Kdo zpívá ve sboru? Tatiana. Správně. Trefila jste. Zpíváte ve sboru, že jo? Je to tak? Ale já jsem roky zpíval ve sboru taky. To byla taky chyták otázka. Takže v podstatě to bylo tak uděláno, aby všechny otázky padaly na oba. A v jakém sboru? Klidně si to řekněte spolu? Ne. Na co se rozumíme teď jako všichni, tak to... No já vám to řeknu teda popravdě. Je to smíšený sbor ČVUT, ale já vlastně už tam moc nespívám, protože ono, aby členka sboru mohla zpívat ve sboru, tak musí pravidelně chodit na zkoušky. A to mi nevychází ty večery se službama. Takže já vlastně už to teď moc nedávám. A když potřebuju, abych jim odmoderovala nějaký vánoční koncert nebo tak, tak se potkáme, jdeme potom po koncertu do hospody a kamarádíme se pořád dál, ale na to zpívání to se těším zase do důchodu. Máte rádi pranostiky? Taťáno. No záleží na tom, jak které, no, ale já myslím, že třeba stoletý kalendář musel mít na 100 let 365 dní, každý 100 let, tam muselo být prostě těch průpovídek o počasí tolik, že si to ani neumíme představit. Funguje to ještě? Fungují ještě pranostiky? Že oni vycházeli asi z nějakých lidových moudr, ale právě i v té dnešní době měnícího se klimatu, jako můžeme na to spolíhat? No tak my vlastně už dneska víme, že třeba některé ty pranostiky, o kterých se tady mluví, že byly třeba přivezené z Francie třeba a že časově úplně neseděly, že se vlastně ukázalo, že jsou to prostě vlastně jenom průpovídky o počasí a že bylo potřeba jich hodně napsat a lidé je měli rádi, tak si je prostě takhle sbírali třeba po celém světě a někde to fungovalo líp, někde hůř a některý z těch pranostik nefungovaly vůbec. Dlouho tady fungoval Medard, buď teda jako na začátku června začalo pršet a pak pršelo furt dál, ale skoro bych řekla, že v posledních 20 letech už si pořádnýho Medarda nepamatuju. Ale možná je to i tím, že zapomínám. Mě napadlo, že mám rád tetu Kateřinu z Saturnina, která používá samé pranostiky, ale pak mě napadla jedna pranostika nebo pravidlo, které funguje už od dob dávných dobyvatelů polárních krajů, že vždycky, když bylo studené polární léto, tak byla pak studená polární zima a naopak. Když byla studená polární zima, tak bylo studené polární léto. Proto například Ernest Shackleton zamrzl a přišel o svoji loď Endurance, protože podcenil, jak zlé počasí jej čekalo. No, dočetl jsem se, že se řídíte heslem správný chlap má zkusit všechno. Je ale něco, co byste nikdy neskusil? To je heslo, které říkávala moje maminka, když jsem byl malý chlapec a já jsem si ho zapamatoval a v pubertě jsem jí ho pak několikrát připomenul a ona byla smutná. To se obrací ty rady rodičů vůči ním samotným. Myslím na to, co říkám. Ona vám to říkala s jídlem, ne? Jakože... Se vším, i s jídlem, i s tím, abych zkusil nějakou činnost, se vším. A já pak právě jsem to připomínal, jak jsem postupně přibíral na letech a na moudrosti výrazně pozdějíc a pomalejíc právě tak. No a máte něco, protože vy jste dobrodruh, režisér, dokumentarista, moderátor, cestovatel, spisovatel, děláte to opravdu spoustu, rozhovory na Houseboatu. Mě velmi baví všechno, co je nové, zkusit to, zažít to, vidět to, potkat ty lidi, jakékoliv vás tady třeba, jako fakt taky mě zajímalo, jak jste, koukám na vás. A chcete jmenovitě si je představit? Vy je všechny znáte? No ne, ale že by se vám představili, jako jestli je chcete poznat. No tak můžeme potom. Třeba. Potom, dobře. Fakt mě teď nenapadá něco, co bych řekl, že bych jako vyloženě zkusit nechtěl. Teď mě to nenapadá. Jako nemáte nějakou no-go, já nevím, bungee jumping, že to rozhodně to ne. Jsem už zkusil. Maraton jste běžel? No. Ponorky? Ponorce jsem nebyl, to by bylo zajímavý. Ale asi by mě to nebavilo moc dlouho. Plavání s žralokama? To jsem už dělal, takže to vím. To je dobrý, to je krásný. Jo. A byl jste v kleci nebo mimo tu klec? I v kleci, i mimo. To fakt jako ten žralok přijde, že si chce kousnout, ale on neútočí, on nemá ruce, tak si jenom chce jako těma zubama, protože čím jiným. A vy ho takhle chytnete za ten rypec a on ho takhle jenom posunete a plave pryč. No máte kameru, tak když ji máte v ruce, tak on otevře tu tlamu, tak mu tam dáte tu kameru. A on tak zkousne, tak vám zahýbe s tou kamerou. Nechutná mu to, je to divný, tvrdý, tak to spustí. On dělá druhý kolečko. Jenom člověk musí dávat pozor, aby se mu nestalo, že ze zadu půjde nějaký žralok si zkusit kousnout, to by byl problém, tam ty ruce člověk nemá. No, a tak když jsi jenom zkoušel kousnout kameru, ale kdyby si zkousnul do ruky, tak to by mohlo být
horší. Člověk se musí dívat, no, jako musí dávat pozor, ale je to interakce. Kdyby se ten žralok rozhodl, že nás chce sežrat, tak nás sežere, tečka, tam jako není co řešit. Ale on je fakt, tam opravdu dojde k interakci, ke komunikaci mezi zvířetem a člověkem a je to nádherný, obrovský zážitek, je to krásný. Není to adrenalin, není to zběsilá hra se životem a smrtí, je to úžasné setkání s úžasně fungujícím zvířetem. Je pro vás adrenalin i po těch letech s dovolením jako vysílat živě počasí v televizi? Je to pokaždé adrenalin svého druhu? Já bych skoro řekla, že mě to začalo bavit, až když jsem se zbavila toho, že je to adrenalinový zážitek. Což bylo jak dlouho to trvalo? No, já si myslím, no tak naštěstí máme mladé publikum, ale byli možná takoví, co mi ještě po třetím roce psali, že když se nedokážu naučit souvisle mluvit, tak z té televize někam odejdu, protože mně se vždycky tu a tam stalo, že ta relace nebyla úplně dokonalá a tak. A po těch 5 letech to bylo lepší a myslím si, že po 10 už jsem se tam začala cítit jako doma a pak začalo teprve to, že mě to baví. Až do té doby to byla pořád ta mise, kdy se potřebuju něco naučit a něco zvládnout. Co je na tom nejtěžší? Protože vy nejenom to, že musíte mít všechny ty informace, že to jedete vždycky bez breptu a bez zádrhelu a na vteřinu přesně skončíte, přesně když třeba začínají události, tak 18:59:55 vy skončíte tou poentou, ještě tam jsou ty fotky těch diváků, vy se pohybujete v tom virtuálním prostoru, ukážete přesně na Ostravu. Jak to děláte? No, dá to někdy hodně práce. To já nechápu právě. No tak někdy se ty poslední obrázky prostě řeknou každá jedna věta a jde to. No, ale šup, to musíte mít jako geniální práci s tím načasováním. Je samozřejmě, ale to se plánuje už dopředu, takže já si samozřejmě nemůžu napsat tolik věcí, které nestihnu za 5 minut říct. Ale v zásadě se občas stane, že se něco zadrhne, že třeba obrázek nejde tak rychle, jak má, nebo režisér se spozdí s tím dalším, nebo některý tam vůbec není. Občas se stane, že se zakousne stroj, teď už teda ty stroje nejsou, protože je to všecko server, ale bývaly doby, kdy se mohla zakousnout kazeta ve stroji, no a prostě jsme čekali, až to přeskočí na další kazetu. Takže jako 5 vteřin, 10 vteřin nebo 15 vteřin ztratit s takovouhle věcí není žádný jako problém a my jsme se to museli naučit nějak kompenzovat, takže někdy se stane, že třeba vynecháme vítr, aby jsme to stihli včas. Takže teď, když se budu dívat na předpovědi počasí a vynecháte vítr, tak vím, že něco haprovalo. Bezva. Nestalo se vám někdy, že jste třeba hlásila omylem včerejší počasí? Že jste předpovídali, že jste říkali, že to už jsem říkala včera? Tohle se mi teda nestalo. Já dokonce... Teď se budete bát, že se vám to stane, že jo? Ne, to já vám pak povím, co je moje příští noční můra, ale... Kdy máte příští? Příští vysílání zítra. Zítra? Ježíš, to se těším. Ale já myslím, že dnešní počasí tam nebude. Dobře. Ne. A co je vaše noční? Ale jenom jsem chtěla říct, už se mi stalo, že jsem vysílala počasí. Bylo parné léto a já měla na grafice -7 stupňů Celsia. A naprosto jsem netušila, jak se to... pro Petra, který byl na Antarktidě. Možná, ale... Nejsem si jistá, nebyli jsme na tom domluvení. Každopádně vůbec jsem netušila, co se stalo, takže jsem to omluvila, prostě promiňte, ty grafiky se nám úplně nepovedly, stalo se něco nepředvídaného a já vám řeknu, jak bude. Takže tam viselo těch -7, já jsem k tomu řekla teda, že bude těch 27 až 31. A když jsem skončila, tak jsem šla do redakce a říkala jsem, já nevím, co se mi stalo, já tam mám špatný čísla. A ukázalo se, že ten stroj, nikdo neví jak, ale přeparkoval se zhruba o 5 měsíců zpátky, takže my jsme tam měli lednové počasí. Ten stroj si pamatoval, co toho, já nevím, kolikátýho ledna měl dávat. A byly tam ty podklady, které byly z toho ledna, protože on si sáhnul na server do databáze a prostě vytáhnul relaci 7. ledna. A co je vaše noční můra teda? Moje noční můra je, že jde znělka počasí a já nejsem ve studiu. Petře, jaká je noční můra polárníka? Můžu tady něco prozradit? Jako? No jo, jo, tak vy jste spolu vysílali, že jo? No přesně. Šla znělka a Taťána nebyla ve studiu. Ne, to je tak 25 let zpátky, já jsem asi 3 roky uváděl Studio 6 a to v jednom studiu bylo počasí, zpravodajství a ta dekorace, ve které se vedly rozhovory. Takže vždycky jela znělka, kamery se otáčely do toho rohu studia, ve kterém se to mělo odehrávat a tam se všechno nachystalo. A mezi tím, co se třeba dělali zprávy, tak se připravovaly věci na rozhovor. A
My jsme, je to fakt 25 let, tak snad jako nikomu neublížím, ta Česká televize byla úplně jiná a i ti lidi, o kterých teď budu mluvit, byli fakt ale úplně jiní lidi. Taťána tam nebyla. Ne, Taťána naopak byla jako svědomitá, postivá, ve všem připravená, takže tam jsme věděli, že prostě to jako je nedotknutelné. Ale Jirka Rajman, sporťák, Pavel Karas, počasář a já jsme si vždycky dělali jako, nebo vždycky, velmi často jsme si dělali různé kanadské žertíky do toho živého vysílání. A to už jako vyrostlo tak, že jsem třeba přišel ráno do maskérny a přišla maskérka a říkala, páni, dneska to má Puchold, to je Jirka Rajman a Karas, tak to bude sranda. A nalíčila mě a normálně 10 lidí z toho provozu si šlo sednout do studia, protože věděli, že my tam budeme něco dělat. A my jsme si třeba s Puchultem nastříhali mláčky a nalepili jsme si je na špejle. A ve chvíli, kdy Pavel Karas má dělat takovýto gestikulování, že jo, kde přesně, a právě aby šáhl na Ostravu, tak jsme tam začali jako s Pavlem s Jirkou Rajmanem pochodovat a ukazovali jsme mu tam ty mráčky, aby ho to zmátlo. Nebo jsme měli vždycky připravený nějaký ovečky, nebo on jak ukazuje těma rukama, tak my jsme to dělali proti němu a opačně. Nebo třeba Jirka Rajman mluvil o sportu, jaký byl včera hokejový utkání a my jsme s Pavlem Karasem vlezli pod ten stůl a rozvázali jsme mu botu, vyzuli jsme ho, sundali jsme mu ponožky. To jsme nestihli, protože za těch 5 minut on to prostě ustál, že nějak se nás snažil kopat, ale nemohl moc, aby tam nevypadal divně, že se mydlí. A já třeba jsem jednou měl speciálně postavenou dekoraci a bylo dohodnuté, že já jako se rozloučím s diváky, to je pro dnešek vše, mějte krásný den, naschledanou, a odejdu dveřmi z té dekorace. Tam řekl naschledanou a chytl jsem ty dveře a to nešlo a viděl jsem tím probleskem, jak tam stojí Pavel Karas s Jirkou Rajmanem a drží mě ty dveře a oni taky takže to bylo jako nádherný, my jsme si to tím tak jako různě pepřili a doplňovali, ale to samozřejmě už jako dávno není pravda. Protože vy jste zkušení spíkři, moderátoři a vládnete slovem, tak teď bych vás rád poznal prostřednictvím rychlých otázek a poprosím vás o velmi rychlé odpovědi. Taťána se teď děsí, to bude trénink na zítřejší 5-minutové počasí. Takže tady to je její laskavost a pocit odpovědnosti, aby odpověděla správně. To jako taky žádná odpověď není špatná. To je opravdu jako velmi jednoduché, jmenuje se to minutový valčík. Ale já to zdolím ještě trošku stížím, protože já to mám otázky z minulých dílů na minulé hosty. Taťáno, jak podle vás vypadá váš ideální páteční večer? Sedět na gauči a sledovat oblohu. Petře, nebojíte se? Teď ne. Myslíte si, že rozdělení Československa bylo správné? Ne. Co budete dělat večer? Dobře, jdeme dál. Co vás baví nejvíc? Teda asi sedět s váma. No, myslím, no nevím, no to je... Teď mě opravdu baví sedět tady s váma se všema. Jaký je váš oblíbený tanec? Jak se to jmenuje, jak to tancují v Hříšném tanci, s tom filmu pro pamětníky? Time of my life. No, jak se jmenuje ten tanec, kurník? To není lambáda, to je ten druhej. Není to merenk, není. Mě to pak třeba rozkočí. Dobře. Spíte špatně? Mambo, pardon. Spíte špatně? Dobrý. Jakdy? Radši dur nebo mol? Dur. Co pan Krhut učil na fakultě? Netuším. Slipy nebo tanga? Ani jedno, radši na ostro. Oblíbená barva? Modrá. Oblíbená květina? Růže. Máte trému? Jakdy? Kdy vyhraje Baník ligu? To je mě úplně ukradený. To je mě Ostraváci do dozvy. Děkuju, zvládli se to skvěle. Vidíte v Grónsku nebo prostě v Antarktidě na vlastní oči změny klimatu? Je to jasně vidět na první dobrou? Je to vidět na první pohled. Dokonce ani nemusíte jezdit tak daleko. Pro mě vlastně nejmarkantnější ukázka změny klimatu byla tady v Evropě, v Tyrolích, když jsem se bavil v klášteře s mnichy, kteří pěstují vinou révu a oni mi řekli, posledních 20 let pěstujeme vinou révu o 100 až 200 výškových metrů výš. To je informace prostě o tom, že to klima se mění, protože my si můžeme tady spolu povídat cokoliv, ta réva by tam nerostla, kdyby tam ty podmínky nebyly. A jinak takové to, že vidět, jak ustupují ledovce, vidět to na Islandu, vidět to v Grónsku, to je úplně jasný. No, já to tam vidím nakonec taky, nemusíme chodit daleko. Bylo to pod Grotkloknerem
A ten ledovec prostě k němu sjíždí lanovka, tam k tomu místu, kde v 60. letech, nebudu říkat, že jsem se tehdy narodila, ten ledovec končil a teď prostě z toho místa člověk jde 2 kilometry, po půl hodině k tomu ledovci dojde a on je prostě mnohem, mnohem menší. No, díval jsem se na fakta o klimatu a dočetl jsem se, že tempo, kterým oteplení v posledním století probíhá, je asi 10x rychlejší než změny teplot planety kdykoliv v historii lidstva. Jste optimisté nebo pesimisté ohledně toho, jestli s tím dokážeme něco dělat a jestli něco děláme, Tatiano? Tak já si myslím, že jakoby příroda si poradí vždycky. Ony ty změny sice nebyly tak rychlé, ale v zásadě příroda a na země kouli prostě vždycky nějaká příroda přežila, byť třeba byla po nějakou dobu jiná, redukovaná. Ale myslím si, že největší problém budeme mít my lidé. To, co jsme si zasmolili, tak to nám asi dost zavaří, protože nás tady je moc na země kouli a ještě jsme ji dostali do stavu, kdy jakoby těch obyvatelných míst prostě nám ubývá. To znamená, budou lidé, kteří budou hledat jiná místa, než kde žili celé generace jejich předků a budou se snažit dostat někam, kde bude voda a nebude tam spalující slunce a nebude tam 50 stupňů po mnoho dní v roce. No a tak ti, co tam žijí teď, tak se budou muset natěsnat na menší prostor a možná, že se budeme i vybíjet. Já nevím, co všechno pro to budeme dělat. Já jsem na to téma udělal film s Mirkem Bártou, jmenuje se Civilizace, dobrá zpráva o konci světa. Ten film je teďka ve 108 zemích, po planetě se promítá. Já k tomu říkám, že jsme v pozici těžkého kuřáka, alkoholika, morbidně obezního člověka. Všechny informace jsou dostupné, víme, co máme udělat, víme, co je špatně. Otázka je, jestli to budeme dělat. Ale my víme, co se děje, my to všechno, ty informace tu jsou, ale ten kuřák nepřestane kouřit, ten alkoholik nepřestane pít, ten morbidně tlustý člověk nezačne hubnout, protože na to nesebere sílu. Když jsme takhle zvážněli, tak já to s dovolením ještě dorazím, protože je tady rubrika, která se jmenuje Ruská ruleta. Co byste vzkázali svému mladšímu já? No? Neboj, bude to dobrý. Tatiano, co vy? No, nezávidím ti. Dobře. Tak jdeme dál. Je pozor, tady nějaká esej. Proč jste se rozhodla pro studium v té době asi spíš určeném pro muže? A jak jste se od toho dostala k meteorologii? No, já jsem k té meteorologii mířila už od začátku, ale nevím, jestli to mám úplně říkat. No, ono v té době prostě dostat se na meteorologii, to znamenalo soutěžit s astronomy u zkoušek na matfiz. A já jsem tam prostě zůstala pod čarou, protože jsem nějak neudělala dobře ten politický pohovor. No, v té době se to muselo absolvovat. A tak mě vlastně nabídli z jaderné fakulty, že tu fyziku bych mohla studovat i u nich, jestli chci. A protože rodiče říkali, nezůstávej doma nebo v práci, protože pak se přestaneš učit a už ti to nepůjde do hlavy, tak jsem říkala, tak já zkusím tu jadernou, ono to může být zajímavý. A musím říct, že to byla moc krásná škola a měla jsem tam nejenom skvělé spolužáky, ale taky skvělé učitele, takže na ní vzpomínám moc ráda. Ale když po těch 2 letech jsme dokončili vlastně takový ten základní kurz matematiky a fyziky, tak jsem to přece jenom zkusila ještě jednou, jestli by mě na ten matriz, na tu meteorologii nevzali. A tehdy tam jedna kolegyně odcházela, takže jsem nahradila na její místě. Mimochodem, co byste typovali, když jsem šla z jaderný na matriz, že jsem musela dělat za rozdílovou zkoušku? Politický pohovor tady zaznělo. To zní hezky, ne? Tak tehdy už to nebylo tak. Já jsem skládala zkoušku z jaderné fyziky. A já mám depresi teďka, dobře. Děkuju moc, že jste se na tento letní Open Air Mashup dodívali až sem. Na herohero.co/Michael dále uvidíte toto. Jako ten život lidský, že to je aj těžký, aj hezký. Skleníkové plyny ty neodbouráme během 10-20 let, to budou desítky roků. Po celém světě vítězí politici, kteří rigidně trvají na tom, hlavně nesmíme nic změnit. Atmosféru opravdu nemáme popsanou dokonale. Těch, co jdou vyloženě pod adrenalinu, tak těch je jako plný hřbitov. Peťo, to jsem nevěděla teda jako o tobě tohle. Není nebezpečnější mise než život, protože končí tím, že všichni umřeme. Bylo parné léto a já měla na grafice minus 7 stupňů Celzia. Asi nejblíž smrti nějaká bouřka někde v poláru. Já jsem sledoval včera předpověď počasí v České televizi a nemělo pršet teda dneska v Praze.
Michale, vy jste mě neposlouchal. Díky moc za to, že mě podporujete, sledujete, chodíte na natáčení mashupů a budu rád, pokud mě budete odebírat. Díky.